Krásné odpoledne, vážení přátelé, a dneska vítejte ne na kávě s Vojtěchem, ale na procházce. A úplně stejně probereme témata, která vás zajímají, na která se ptáte. Chodíme do Messengeru, do e-mailu, do WhatsAppu a tak dále. Tak, máme krásný počasí, takže musíme si to užít, konečně léto. Byl bych moc rád, kdybych pro vás měl nějaký lepší informace, hezčí, veselější a tak dále, ale bohužel těch se moc nedostává a já naprosto chápu frustraci mnohých lidí z toho, co se kolem nás děje. Ale tak to prostě je, přátelé, s tím bohužel uděláme pouze jako společnost něco. Jednotlivec s tím toho moc zase nezmůže, ale na druhou stranu myslím si, že tady už máme poměrně velkou početnou skupinu a že v jednotě je síla a že můžeme měnit to prostředí pro sebe lepší. Každopádně jdeme na témata. První téma, které vás zajímá, tak jsou zastavené sankce 11. balíčku Evropské unie vůči Ruské federaci. Tak je to jednoduché, přátelé. Drží to Maďarsko a drží to Řecko. A ať se Evropská komise a Evropská rada snaží dělat z těchto dvou států, a nejenom z nich, kolikrát i z Polska a tak dále, rebely a nejraději by je vyloučila ze společenství, tak to má svůj původ, přátelé. A ten původ je úplně jednoduchý. Jde totiž o to, že země zaslíbená ve své neskonalé nadutosti dala na sankční seznam, a to se, přátelé, podržte, některé společnosti a banky a další finanční instituce, nejenom Maďarska, ale i Řecka. No a tohle je samozřejmě odpověď. Tak si to vemte, jak je to celé absurdní. Umíte si představit, že někomu pošlete takovejhle balík peněz, pomůžete mu a on na vás uvalí sankce? Jako, to je neuvěřitelný. Takže takhle to je, přátelé. Tohle je ten hlavní důvod, proč Maďaři a Řekové nechtějí už další sankční balíček. No a další je samozřejmě dán tou geopolitikou a ta je u Řeků i Maďarů naprosto jasná. Maďaři nechtějí, aby přes jejich území šly jakékoliv vojenské konvoje, takže v tomhletom se chovají úplně stejně jako třeba Rakousko a Švýcarsko, ale Švýcarsko není součástí Evropské unie, no, takže ty si samozřejmě mohou trošku vyskakovat. Ale prostě takhle se rozhodli. Tak je to suverénní stát, my to musíme respektovat a nemůžeme se tvářit, že jim tady budeme diktovat, co mají říkat, co mají dělat a jak se mají chovat. A je to určitá přestávku, je to určitá taky jako suverenita. A to je přece důležitá věc. Oni sice chtějí zbavit ty státy 27 národní identity a konkrétně u nás se to velmi daří, protože my teďkon, já nevím, jestli my budeme jako asi slovanští Germáni, takže my teďkon se budeme bratříčkovat se sudetoněmeckým Landsmannschaftem a budeme se omlouvat, no už se omlouváme vlastně. Ale tohle to Maďaři prostě dělat nebudou. A bratři Slováci nám mohou říct, jak jsou tvrdí. Takže v Podunajské nížině a tak dále, co se tam dělo. Takže tak to je, no, prostě je to suverénní stát. Další věc je ta, že chtějí Maďarsku příští rok odebrat předsednictví. A proti tomu by teda ale měl silně vystoupit každý stát ze zbylých 26 států. Protože to prostě není možné. Není možné jenom proto, že má na to někdo jiný pohled a názor, tak aby ho sankcionovali a persekuovali takovýmhle způsobem. Nevznikla právě proto 27, protože jde o země různých národů, charakterů, chutí, vůní a tak dále. Takže budou zbavovat identity, chtějí udělat jednotnou entitu, nebo jak to je tady to. Jo? Takže přátelé, tady to mě zajímá na to váš pohled. A já si teda osobně myslím,
aniž bych chtěl kohokoliv ovlivňovat, že jsou velice rozumní Maďaři a Řekové, a že jim za to děkuju, protože někdo tu suverenitu bránit musí, když se z toho ostatní podělají. Tak to je ta první část. A ta druhá část, která vás zajímá nejvíce, jak je to vlastně s tou ruskou ropou. Jestli to je opravdu takhle, nebo je to jinak. Jestli ji opravdu bereme, nebereme. To se s těmi sankcemi samozřejmě váže. No a na to je odpověď jednoduchá, přátelé. Samozřejmě, že bereme. Samozřejmě, že z družby bereme zhruba 65 až 67% do našich rafinérek. Už máme jenom jednu. My jsme to všechno prodali. Právě Maďarům a Polákům. Ale v našich rafinérkách jsou nebo je právě ropa z Ruské federace, přátelé. No, takže takhle to je. Tak to jenom, abychom si to řekli. No, dali jsme Rusům, jak teď se říká, na výzbroj a tak, tak jsme jim dali nějakých za 14 měsíců zhruba 70 miliard, no, bratru. To je krásný. No, takže když se tady potom podíváte na různé ty rádoby ozdravné balíčky, no, tak to je blábol, samozřejmě. No, to žádný ozdravný balíček není. To prostě nemá s ozdravením ekonomiky nic společného. Navíc se dostáváme do spirály, za chvíli se dostaneme i do dluhové spirály, ale zatím se dostáváme do inflační spirály, což nastává ve chvíli, kdy se drží dvouciferná inflace déle než rok, v podstatě máme nějakých 16-18 měsíců. No a do toho zcela logicky nastává období, kdy ty zaměstnanci chtějí přidat. Že jo? No a tím, jak jim přidají, tak vlastně naložíte větší balík peněz do už takhle inflační ekonomiky a tím pádem se stane to do takové spirály, protože vlastně v podstatě to nemá řešení. Začne znova narůstat inflace a s tím logicky zase platy. No a takhle to jde prostě do nekonečna, až se dostanete do hyperinflace, což je trojciferné číslo a je na snadě měnová reforma. To je taky věc, kterou velice často opakujete, měnovou reformu. Přátelé, měnová reforma by byla ve chvíli opravdu, kdyby ta inflace byla 100 a více procent, tak by se o ní uvažovalo, je to věc, o které by teď mohlo uvažovat třeba Turecko a tak dále. Ale u nás to zatím teda není na stole. Ale to, že nás ožebračili, to, že nás inflace okrádá o úspory, tak to je bez debat. To je na té jedné straně. A na té druhé straně jde samozřejmě taky o kupní sílu. No a ta kupní síla je taky samozřejmě nižší, zcela logicky. No, takže ono sice se tady můžeme bavit o 13, 15, 18 procentech, ale za prvé nákupní košík je každého jiný, je třeba si říct. A na druhé straně právě klesá ještě ta kupní síla, jo? Takže když bychom to vzali z nějakého balíčku, tak pokud prostě měl někdo v roce 2021 100 tisíc, tak dneska má 70, jo? Přepočteno inflace a kupní síla. Takže přátelé, jakmile my se vrátím zpátky, odtrhneme od ruské ropy, což by mělo být někdy v polovině roce 2025, tak vlastně my se napojíme, my se napojíme na italskou cestu a sterstu. A to se taky ptáte hodně, nakolik to zhruba vyjde, tak to vyjde na nějaký 2,4 miliardy, dobrý den. A což zase není, je to takový velký balík peněz, když si člověk veme ty objemy, které tam jsou, jo? Takže to zase není taková hrůza. Ale hrůza je to jiná, tak jako dobře, no, tak tady budou všichni jásat, že nejsme závislí na levné ruské ropě, budovali jsme tady družbu a nevím co všechno, Nord Streamy a podobně. A teď o to přijdeme definitivně, no tak zase budeme závislí na někom jiným, že jo, a já si, přátelé, vůbec nedělám iluze. Ono je třeba si říct, že do těch rafinérek může lít kdokoliv, jo, takže jestli to bude po moři potom ropa, která prostě bude skoupená, já nevím, na burze, nebo ji koupí nějaká společnost, to je úplně jedno, a přiveze ji tankerem a dá ji tam. Já nevím, jestli jste tam někdy byli v Terstu, já jsem tam byl třikrát.
A přímo ta rafinérka, ta je teda opravdu gigantická, ta zavírá obrovskou plochu, je to velice zajímavý. Takže jsme se tam zastavili a koukali jsme tam na toho s Barunkou. A docela mě to jako zaujalo, jak to funguje. Takže jsem se tady o ty věci trošku zajímám a říkám si, aby to potom ale přátelé nebylo zbáta do louže, jo. Takže tak. Takže tohle já vidím takhle témata, na která se ptáte, tak doufám, že jsem srozumitelně odpověděl na všechno. A budu se těšit na plodnou diskuzi, přátelé. Mějte se krásně a se vám všem moc daří a krásný den.